Aerofilms je distribuční filmová společnost, která vzešla z provozování kin a od toho se odvíjí to, co děláme. Kupujeme filmy a snažíme se představit českým a slovenským divákům především na plátně kin. Pohybujeme se samozřejmě uprostřed v srdci Evropy a evropský film jako takový je pro nás tím prvním, na co se zaměřujeme. Ale nějak se tím při tom výběru snažíme neomezovat. Velice rádi máme asijskou, americkou kinematografii, latinskoamerickou. Nicméně, když se podíváme zpátky za těch 12 let, tak se ukazuje, že evropský film tvoří většinu toho, čím se zabýváme.